Ahoj, zdravím všechny sběratele. Rád bych vám představil jednu velice zajímavou novinku, která přišla s poslední verzí Absolutu. Jedná se o veřejné sdílení. Toto sdílení se bude týkat konkrétně Alp v sekci Moje sbírky a Mojí nabídky. Pokud jste se už setkali s problémem, kdy vlastně chcete obsah, který máte na Absolutu, ukázat i lidem, kteří na Absolutu nejsou, tato funkce by vám v tom měla výrazně pomoci. Takže začneme s sbírkami. Najdu si sekci Moje sbírky, kde mám vlastně seznam všech sbírek a vy můžete veřejně sdílet album. Já tady mám třeba Ryana Smitha nachystaného, takže dám editovat album a nově tady je tento blok, viditelnost alba, doposud tam bylo publikované, nepublikované a teď je tam ještě možnost veřejné. Tuto možnost si musíte sami navolit, my za vás nerozhodneme, že chcete zpřístupnit i veřejnosti vaše alba. Tady je vše vysvětleno ještě pomocí info okénka a v podstatě, jakmile to nastavíte jako na veřejné, tak stačí využít tady ten odkaz na album. Vy na to kliknete, odkaz byl skopírován do schránky. Co to teď provede? Vám ukážu velice jednoduše, sám se odhlásím, abych působil jak nepřihlášený nebo neregistrovaný uživatel a ten odkaz, který jsem si skopíroval, tak dám CTRL-V do lišty vyhledávače a otevře se mi takovéhle okno. Vlastně vidíte, že jsem nepřihlášený uživatel, takže tohle je veřejné album, které si může prohlížet kdokoliv. Jo, pokud mu dáte ten link, skopírujete ho, dáte ho na Facebook, dáte ho na fórum nebo pošlete někomu, tak on si může takhle prohlížet vaše album. Může si je pouze prohlížet, jakmile bych chtěl provést nějakou akci, on tady uvidí, že mám dalších 14 sbírek, mám nějakou nabídku, ale jakmile bych klikl, tak by se mu napsalo, že se musí registrovat. Jo? To stejné na like, kdyby mi chtěl dát, musí se zaregistrovat, ale může si to prohlížet, takže vy můžete takhle prezentovat své alba i veřejnosti a ostatním sběratelům, kteří ještě na Absolutu nejsou. Takže to by bylo album. Samozřejmě pokud byste chtěli sdílet něčí alba, která jsou veřejná, tak má takhle přímo u sebe i on to tlačítko sdílet, zase by se odkaz kopíroval do schránky a můžete jej použít jinde. Myslím, že už pár lidí na to přišlo dneska, takže jste rychlí. A jo, třeba Dave Brownsound určitě. Tady má krásný Dominion a vidíte, že už má veřejnou tu sbírku, tady má tlačítko sdílet, takže teďka bych mohl někomu poslat odkaz, ať se podívá na tuhle krásnou sbírku. Tak, to by bylo sdílení sbírek a druhá věc je sdílení nabídky. To najdete v sekci Moje nabídka. Máte vlastně kompletní nabídku, ve které si můžete hledat. Teďka bych dal zase tady info okénko, kde si můžete přečíst konkrétně, co ta funkce dělá. Zase to nakopíruje odkaz na ten seznam a uživatelé, kteří ještě nejsou na Absolutu, se ji budou moci prohlížet. K čemu by to mělo ideálně sloužit? Dejme tomu, uvidíte někoho, že schání karty třeba Davida Krejčího. Tady je David Krejčí, myslím, že tam pár karet Davida mám. A tady mi vyjede vlastně moje nabídka Davida a já si můžu teďka skopírovat odkaz. Tak, takže odkaz mám ve schránce, teď se odhlásím, abych působil zase jako nepřihlášený uživatel do lišty vyhledávače, vložím CTRL-V adresu, kterou mám ve schránce. A takhle vypadá sdílený seznam pro veřejnost. Vlastně se tam vypíše cena a vlastně moje nabídka, kolik mám karet, ale není tady možnost vyhledávání, jenom je tady to moje konkrétní vyhledávání, které jsem si zadal. Jo, a uživatel tady vidí tu kartu, vidí cenu, jak bych chtěl udělat nějakou akci,
tady jdou vidět akce, které s tou kartou jdou. Jak bych chtěl koupit, tak by se musel registrovat. A můžete takhle prezentovat, jaké karty máte, za jakou cenu. Můžete používat dle libosti, můžete takhle ukazovat prostě svoji nabídku. Jo, není to vázané na celý seznam, ale právě, že můžete. Já jsem se přihlásil, vrátilo mě to zpátky. Můžete tam zadávat těch variant více. Jo, můžeme si ukázat třeba, že bych si vybral jenom memorabilie a nevím, jestli tu mám nějaké patch karty. A jo, tak tady mám dvě patch karty Caroliny zrovna. Dám skopírovat odkaz. Odhlásím se. Zase zadám. Jo, a vidíte, takže vy si tam můžete navolit do toho vyhledávání a parametry, jaké potřebujete, abyste chtěli té druhé straně ukázat. Já nevím, tady konkrétně by vám někdo napsal, sbírám Carolinu a poptávám nějaké lepší patch karty. A vy si to takhle vyselektujete a pošlete mu ten seznam. Takže takhle jednoduše funguje sdílení, jak nabídky, tak sbírek, konkrétně těch alb. Takže vy můžete začít pomalu sdílet odkazy na své alba, na svoji nabídku a zvýšit si tak možnost prodeje nebo získávání lajků na vaše alba. Případně pokud přinesete další uživatele, získáte lajky do soutěže, můžete ještě ovlivnit soutěž, která nám končí za týden. Já vám děkuji za pozornost, mějte se fajn, ahoj.